No jo, přátelé, Jarka jede 59. Zítra. Chápaví to už jistě pochopili, co? A ty nechápaví to poznají v informace. Tak to zatáhnem, mám to připravený a jdeme na panáka. Jo? Jste to nepochopili? Zítra slavím narozky, ne? No, s vymydlenou pičej, dobrým panákem a s pocitem dobře vykonaný práce, kterou jsem měl dneska na lince 19, protože si nejsem vědoma, že bych udělala nějaký malér, tak se mi to dobře může začít slavit moje 59. narozeniny, čověče. No tak je přesně před půlnoci, takže dneska to je. Dneska, 25. dubna, jsem se před 59 lety narodila a to v půl třetí. Jo, myslím si, že si to pamatuju. Dá si to nepamatuju, z vyprávění to znám, že jo? Já jsem u toho řvala akorát, prej. No a v Českém Brodě v porodnici. Tady jako úvali, že jo, tak se jezdilo rodit do Brodu. No, tak to 59 let. Ale je to docela zajímavý prostě si jako to celý přehrát jako zpátky těch 59 let, jo. Za prvý musím říct jednu věc, že prostě já se na těch 59 let vůbec necítím. Ač mě to někdo nemusí věřit, ale prostě ono je to takový divný. Já jsem si vždycky říkala, že jako imaginární hranice bude 50 let. Nikdy jsem si nedokázala představit, že mě jednou bude 50 let a ono už je to 9 let zpátky, hele. A teď vlastně příští rok, no, 60. Teď, hele, jo, to je přesně teď se naplňujou ty moje takový ty plánovaný vize, že prostě člověk musí žít, jako kdyby byl každý den poslední, protože nic netrvá věčně. Jo? Rozumíte tomu? To jako to nezastavíme, tohleto. Ale pokud nad tím budeme přemýšlet, tak akorát se budeme z toho kopat do hlavy, že jo? Takže přátelé, já tohleto využiju, tady tuhletu informacku dneska, jo, mně přišel taky třeba, tady mně přišel balík, ten si otevřem teda balík, jo, ale ještě mi přišel superdík, ale to superdíky se dělají klasicky v denním vlogu, jo, takže nebojte se, to se určitě nezapomenu, asi všechno si pamatuju, všechno je evidovaný, jo. A to je pouze informacka, protože já, mnozí z vás to už poznali, že jo, že není jen tak něco zveřejnit na mojí zdi a všechno mě to jde přes kontrolu. Jo, a já jsem to před lety už musela zarazit, protože takový ty přáníčka, co jako lidi posílali, že jo, označejí vás a tohleto, tak toho je tam plný seznam a já to samozřejmě nezdílím, prosím vás, na svý zdi, jo. Protože to je potom celý seznam a pak jako na té mý zdi jako, jsou ty moje příspěvky prostě absolutně upozazděný. Takže stejně tak jako předloni, jo, i letos, to udělám tak, že vlastně tohle to použiju jako centrální gratulation pro Jarku Broky nebo pro Jarku Brokešovou, to už je jedno, to je podle toho, jak mě berete, jo, nebo mě můžete říkat vole, že jo, taková moje propobídka. Tak to je právě to, že to takhle dělám, jo, aby to bylo všechno centralizované. A jedno, jestli to napíšete jako sem, nebo na YouTube Jarka Broky, jo, do komentářů, nebo to. Ale prosím vás pěkně, když budete gratulovat, dělejte to jenom jednou. Já vím, že vy máte rádi a vy to napíšete tam a to sami napíšete tam a do Messengeru a tohleto. Napište, mě to udělá velkou radost, když to napíšete jenom jednou, tu gratulaci, na jednu tuhletu platformu, kde to je prostě sdílený. Jo? Já si všechny gratulace čtu. Nemyslete si, že prostě já to takhle hodím za hlavu. To ne. Ale jak je to všechno rozsvacený a tohleto, tak člověk ztrácí potom jako přehled, jo. Pak někomu jako odpovídám dvakrát, třikrát. Tak já na těch sociálních sítích nemůžu být věčně. Rozumíte to?
Dobře, tak to byla počáteční instruktáž. Já vám předem děkuju za gratulaci vy vám, který na to zapomenete, protože já kolikrát zapomenu taky. Takže si z toho prosím vás vůbec nic nedělejte. A hlavně nepište dodatečně, jo. Normálně to tam vpálte třeba za týden, jo, ale nepište mi dodatečně. Prostě to připojte a hotovo, jo, jako, když budete chtít. Je to všechno jenom na vás. Takže já se tímhletím lahodným panátem začala jsem s Beamem a myslím si, že v tom budu i pokračovat, ale ne dneska. Dneska si dám jednoho panáka, protože zítra mě čeká práce. Mám zácvik, jo. Zauču mladýho kolegu na nějaký lince v Praze. Takže jako na to musím být taky prostě fit, že jo. Takže přes půlnoc dám si teďko panáka, hubky, šupky, vykoupaná, do čerstvě povlečený postele. Na zdraví, přátelé. Lahodnej padák. Já už jsem začal tohle. Ráno mě přijela zásilkovna. Jeden můj známý mě říkal, jako, hele, já ti nebudu psát, co ti dám, ale vím, co máš ráda. A já jsem říkal, prosím tě, hlavně mě nepiš, jestli něco nechci, protože já nic nechci. A on říkal, no, já, jako, nevím, jestli se ti to bude líbit, ale prostě já ti to neřeknu. Stejně říkal, no tak fajn, dobrý. Přišla zásilkovna a přišel mi tady tenhle ten hrníček. Jo, to je prosím vás z té filmové fikce Kozoroch 1. A já jsem z toho byla úplně, když jsem to rozbil, jak jsem byla nadšená, nadšená jsem čím dál tím víc a už se těším, až si z toho dám pořádný kafe, protože všichni ty, co tam byli na tom letovém provozu, tak já jsem ho tam viděla vystavený. Jo. To byla filmová fikce Kozoroch 1, že jo? To, já, hele, myslím si, že v těch 70. letech, kdy se ten film natáčel, jo, tak NASA americká, jo, prostě to, ten kosmonautický moloch, že jo, tak jako ty nebyli moc rádi, že tenhle ten film vzniknul, protože vlastně de facto v tom byla filmová fikce, jak to jde všechno nafixlovat a ukázat lidem, že třeba někdo přiletěl na Mars. No a to byla taková parodie na to, jak se říkalo, že prostě Američani nikdy na měsíci nebyli, že jo. Jo, že to bylo všechno nahrané ve studiu, když jako si zase myslím, že Neil Armstrong byl fakticky první, který byl jako na měsíci opravdu, jo. Ale tenhle ten hrníček mě udělal radost, tak to byl první dárek. No a teď jsem přijel domů a čekal mě tady balík, čověče. Přišel poštou, přebírala to babička u Láska. Já jsem schválně jsem prosím vás zakryla ty adresy odesílatelský, jo, protože to ne... Poslal mi to Šimon. To otevřem. Doufám, že v tom nebude nějaká krávovina, Šimone, teda. Jo, má to 3,70 kg. Jo, 3,700 gramů. Tak já se říkám teda jako... poslat mi 3,700 kg Trinito Toulenu, abych to teďkon tady škubla, jako ně. A teď, jak mě to tady prostě bouchlo, tyhle, tak to by tady zmizel barák tyhle, s polovinou úval, no to možná ještě víc. No a teď je to tady ještě zařízlý, tyhle, tohle to jako nemám ráda, tyhle, ty. Rozumíte? To je prostě dělaný tak, že to je zařízlý, jo, to je divný, tyhle, tohleto. Rozumíte tomu? Já za to zatáhnu a ono to bouchne. Počkej. Stejně jako musím být opatrná. No ne, nemyslete si, že za to... Vidíte to, jo? Hele, vidíte to, jo? To je normálně špagát, který jde jako někam dovnitř, tyvo. A já za to zatáhnu a ono to tady vyletí do vzduchu, jo. Šimone, Šimone. Co jsi mi to poslal, koukoušata? Vůbec nevím, kdo seš. Ale jelikož já jsem pyrotechnička a mám fištrona, já to takhle udělám, že to odlikviduju, počkej. Ty vole. Aha, tak jsem to odjistila. Hele, tak to není Trinito Toulen. Já to otevřu jak volejovky. Dobrý. Jo, tak on je v tom taky cukrmác. Moment, průvodní dopis. Přečteme. Milá Jarko, vše nejlepší k tvým 59. narozeninám. Hlavně hodně zdraví a mnoho procestovaných kilometrů napříč světem.
Moc rádi tě celá rodina sledujeme, hlavně o víkendu. No tak to je hezký. V podstatě by se dalo říci, že nám z velké části nahrazuješ televizi. Ty jo, no tak to je podsta, to je podsta. Na kterou se mnohdy dívat nedá. Líbí se nám, jak jsi svá a ukazuješ nám realitu všedního dne. Ať už s klobáskou a hořčicí v tramvaji, nebo někde ve Vietnamu. To je, no, vidíš to, čověče. Vyumělkovaní youtubeři nás opravdu nebaví. Snažili jsme se ti poslat věci, které doufáme, že využiješ. Moc tě zdravíme a doufáme, že se máš dobře. Šimon. A teď nenapsali, jestli vás můžu jmenovat, jo? A já vás budu jmenovat jenom jménama. Balíček mi poslal Šimon, Valentína, Franta a Jitka z Ústí nad Labem. Nedali jste mě souhlas, abych jako řekl celý jméno, tak jako celý jméno říkat nebudu, jo? Po případě, kdybyste chtěli, abych zmínil jako celý jméno, tak to samozřejmě potom můžu dodatečně v denní blogu, jo. Tak, no, tak to jste mě udělali radost. Tu. Ježišmarja, Ježišmarja, počkej. Moment. Trini to tohle. To jo? A to je Semtex, to bouchám tyhle přímo. No, tak to jsou tyhle ty pedrouše. To jsou tyhle ty pedrouše a ty mám nejradši, jo. Jo. To je pendrek. No a ta Milka obrovská, podívej se na to, ta Milka. To je jo, no tak počkej, takže to budeme vybalovat. Tak, co je tohle? Aha. Aby kdy nevolněla. Já už jsem si dneska pendu mydlila. Počkej. Kdybyste to zabalil, aby se to nevytal. Sprchovej gel. Aha. Lavandulovej. To je levandule. Já mám vždycky problémy v tom, to znám, když jsem jezdil ještě v 90. letech do západního Německa. Jo. Tak jsem hned v kauce, ve White Houseu, v Hazel Kaufcenter, tak jsem tam očuchávala prostě ty šampony různý. A ono, jak prostě to bylo to, tak já jsem to kolikrát zmačkal a mě to vystříklo do nosu. Takže nechtěla bych, já už vím, že se to musí trošičku takto jako provětrat. No. Tak asi levandulový. A nebo mám rýmu. Ale určitě to voní. Takže to vyzkoušíme, děkuju. Tak počkejte, a teďko ještě další věci. Tak tohle to jsou. Vy jste to vyložili, čověče. No samý dobrý věci, co mám ráda. Tohle to je ta, jako něco jako Nutella, že jo? No jasně. Tak to zase jako moc nejím. To se přiznám, jako to jako nebudu říkat, jako že jako jím. Ale já jí spíš víceméně jako, určitě si nemažu na chleba, jo. To ne, ale prostě jako postupně prostě budu užírat, jo. Ale nemám to ráda na chleba, tohleto, jo. To je jako něco jako Nutella, no. Tak počkej, další, co tady je? Zelený čaj, no tak to je bomba, to na kila. Co je tohle? Stejková brusinková, no ovšem lidi, stejková brusinková omáčka. Tak brusinková omáčka, stejková moje nejlepší. Tak to děkuju, ježišmarja. No, no tak to je bomba. Co je tohle? Vy jste mi koupili tabák, McBurn. Počkej. No tak počkej, tak to musím rovnou otevřít a rovnou si přivonět, protože to jako nevydržím. To bych nevydržela, to bych se tady budila a prostě jako říkala si, jak voní. Třešňovej. Sherry. Je to sherry. Sherry. Rudá ambrozie. No tak počkej, teď nebudu kouřit. Jo? Já jsem si vyčistila zuby, teď nebudu kouřit. Ale hned si pak nacpu flavku a uvidíme, jak to uvidíte. To si jako v dodenního vlogu zapálím. Ale možná i o narozeninách. Jo? Tak no to je paráda.
samozřejmě, že musím být trošku zdravá, že jo? To je tohle. O, perník, perník. A tady je poslední. Počkej, jak si byste to dobře zabalili, čověče, do těch sáčků, aby se to jako neto. No černý olivy, no tak jako, hele. A já zrovna jsem byla nakupovat a říkala jsem si, sakra, já ještě mám olivy, tak jsem je nekupovala, tak teď je nemusím kupovat dublovaně. No tak teda, hele, parto, já vás budu jmenovat ještě jednou, počkejte. Tak, Šimone, Valentínko, Franto a Jituško, děkuju vám moc. Děkuju vám moc, udělali jste mi radost. Neptali jste se, poslali, no prostě čumem. Fakticky čumem. To mám radost. Já jakože to je Trinito, to uvedu. Omlouvám se. Jo? Tak hele, přátelé, já už to teďkom prostě dožahnu a informacka by měla být správně krátká, já jsem to natáhla, no ale prostě o takhle balíku člověk musí jako rozhovařit, ne? Že jo? Že jo, že mám pravdu. Tak jo. Užívejte dne a samozřejmě, že tohleto nebude jediná věc, kterou jsem připravila v rámci mých narozenin. V sobotu chci věnovat jako rodině, jo? Ale večer v sobotu, v noci, bych udělala narozeninový livestream. Ze soboty na neděli, ale třeba až později, až tak 10 hodin večer. Doufujeme, že já jako zase moc nepiju, jo? Jako na těch narozeninách bude ta malá Adélka. Jo, a tohleto, takže člověk jako si dá vínečko, že jo, jako už je rozumnej v tomhletom, jo. A večer bych udělala tady ze studia, bych udělala narozeninový livestream, aby to bylo prostě jako taky pro fanoušky. No a pokud se zadaří, člověče, tak já bych šla na pivo v neděli, jo, tady jak máme ten pivovar v Úvalsky, ten Libertas, no tak já si tam sednu a když někdo přijede, jo, ale radši mě zavolejte předem, prosím vás, řekně, protože byste taky mohli jet na blind, jo, napište mi na Messenger, jestli tam jsem, abyste nejeli zbytečně, jo, třeba například na 14. hodinu odpoledne, jo, si tam třeba na 2 hodinky sednou na pivko, protože zase nemůžu jít tam chlastat první logo, protože jako druhý den sice mám odpolední, ale jdu do práce, že jo. Ale jako na pivo bych si zašla. Tady, do Uvalského Libertasu, v neděli. Abych ty narozeniny taky zapila. S některýma z vás, kteří by si chtěli udělat tady vejlet do Uval. Fajn. Předem ale fakticky napsat. Že se můžou změnit plány, já tam nebudu a vy tady sem pojedete zbytečně, jo. Takže kontaktovat. Nedělejte mi překvápka. Přátelé, jdu chrápat, jste úžasní. Všichni, kteří na mě koukáte. A vám extra děkuju za balík. A svýmu tomu, kterýho jsem vůbec nesměla jmenovat, jo, za tenhle ten hrníček. Jo, tak to mám. Ha! Ježišmarja, to mám taky radost. A teď už spát. Je po půlnoci a zítra jdu do práce. I když mám narozeniny. Čau, Jarka Broky. Ahoj.